Za 9 horami a 9 řekami se nacházela krásná roubenka. A v té roubence žila Karkulka a vlk. Ahoj. Vlku, půjdeš za babičkou, je nemocná a potřebovala by nějaké svačínky. Jasně, Karkulko. A tak vlk šel lesem, daleko předaleko, až jednou dorazil po mnoha a mnoha letech za babičkou do druhé chýše. Vstoupil do dveří. Ahoj, babičko. A ve dveřích byla babička. Ahoj, vlku, co pak tu děláš? Já co jsem kulišáku, ty jsi přišel. Jsem vyrost. Teda koukám. A jako šťavnatej vypadáš. Jo, jsem dlouho nejet. A vlku, proč máš tak velký svaly? Já jsem posiloval. To abych tě. A proč máš tak velký uši? Ale naslouchatka. To abych tě. A proč máš tak velkou pusu? Ale to nevím. To abych tě spaštila! A tak babička snědla vlka. Jenže Karkulka se bála o vlka, nevěděla, co se mu stalo. A tak si jednou rozhodla, že půjde zjistit, co se mu stalo. A vydala se skrz les. Vlku. Ale koho nepotkala? Vlk to nebyl. Babi, ty jsi vyrostla. Já nejsem babička. Já jsem myslivec. To si mě nepoznala? Promiň, babička je taky zarostla. Co pak tu děláš samotná? Karkulko, kam se schováváš? Vylez z té nohy. Karkulko. Já hledám vlka a on se ztratí. No, vlka jsem viděl jít tam. Tam? A co by si se mnou chtěla dělat, Karkulko? Nemáš hlad? Jo, já mám hlad, promiň. Ty jsi zapomněla. Já zapomněla. No. Počkej, vidíš tamhle to? Co? A tak Karkulka snědla bašta. vlka. A pokračovala už větší, dál, lesem, přes hory, doly, až do chýše, kde byla babička. Dále. Babi, ty jsi nějak vyrostla. Karkulko, Já taky. to jsem velká, viď? A babi, co Co? se ti stalo? Tak, to víš, zase jsem něco špatného zmaštila. A prosím tě, kde je ten vlk? Přišel? Vlk? Toho jsem neviděla. Ne. Ale Karkulko, ty vypadáš nějaká šťavnatá. Ale jsem snědla vlka, teda chci říct myslivce po cestě. Myslela jsem, že jsi to ty. Ty jsi snědla myslivce? No, To já bych se ti taky přiznala. k čemu? Krásně voníš. A díky. Já jsem Nelichoť mi. totiž zbaštila vlka a tebe taky s ním. Mňam. Jo. A tak babička vyrostla. A jestli neumřela, tak tam žije dodnes.